Vážení diváci, vítám vás u posledního streamu podzimního Fotoškoda Festu. Našimi dnešními hosty jsou Lenka Stehnová, fotografka, a Lukáš Vrábel. Ahoj. Já vás tady vítám, doufám, že cesta sem byla v pohodě, že jste netrpěli někde na silnicích. Dneska si budeme povídat, jak na originální portrét. Ve vašem podání už se dá o tom hovořit, jako o, není to prostě něco, co byste si udělali jako editoriál nebo do portfolia, ale focením se oba dva živíte. Jak tvoříte originální portrét na focení třeba rodinek, Lenko? Tak to je asi po každý trošku jiný, protože já si dost zakládám na té komunikaci a snažím se přistupovat ke každému tomu klientovi podle nich, podle toho, jaký jsou. Ale určitě třeba je super jít s nějakým malým nápadem už na to focení, něco, co bych chtěla zkusit, nebo něco, co by mohlo být zase trošku jiný. Může to potrhnout třeba super lokace a podobně. A co se týče nějakého, tady vidíme třeba vaší těhotenskou fotografii, co se týče naladění těch lidí, většinou bývá trošku problém, když si vás objednají klienti, kteří vás třeba předtím neznají, nebo něco takového, jsou to úplně noví lidé pro vás, vy pro ně, tak tam může být takový to svázání, teď jsme si jako objednali to focení, no, víš, ono to třeba nebylo úplně levný, ale jako, já to tam vůbec neznám, kam jedem. Jak to děláte? Určitě. Jo, já to tam cítím ze začátku velice často, prostě před tím foťákem je to náročný, a proto třeba během prvních 15 minut se seznamujeme, jdeme se projít, jsme v té přírodě a já je rovnou upozorňuji, že ještě vůbec nefotím a že to je prostě jako v pohodě, že si zatím jenom povídáme. Pak už třeba něco začnu cvakat, ale oni tím, že už jsme zabraní do diskuze, tak ještě jako nemají tendenci mi úplně pohozovat, což právě já často nechci. Takže asi tak, no. Pomalinku, polehonku. A snažím se je nasměřovat k tomu, aby si třeba i něco říkali, nějak se pohladili a tak dál. Takže hodně s nima komunikuju. A co v tvém případě, Lukáši, a párový focení a fotky tady toho, chceme prostě vyfotit hezky na památku, až to jsme mladí, vyfoť nás. No já právě to mám ještě jakože na jedné lokaci tak, aby byly jako 10 minut od auta. Aha. Takže máš vlastně těch 10 minut na to, aby se s nima nějak jako seznámil, trošku jako uvolnil, trošku se jako o ně jako zajímal, takže oni mají pak víc pocit, že jdou někam na procházku s kámošem, než jako, že jdou na focení. Jasně. A když pak je to samotné focení, tak já zase nejedu jako tím stylem, že bych jako nějak polehoučku, ale já to na ně prostě jako vychrlím a za 15 minut prostě nafoceno a občas na ně i řvu a občas mluvím prostě. A jako ne, že bych jim nadával, ale jakože jim to vysvětluji intenzivně, protože nechci, aby moc přemýšleli nad tím, jak se jako tvářejí nebo jak vypadají, nebo nedej bože, aby se snažili pózovat, to jako vůbec nechceš, jo. Takže na ně vychrlím prostě nějaký nápady, nějaký jako jednoduchý příkazy, který většinou vyvolají nějaký smích. Příkazy hezky. No jasně, no. A který vyvolají většinou nějaký smích nebo nějakou jako momentku a napálím si ty momentky a pak jdem 10 minut zpátky. Hezky, pěkně. Oba se taky živíte focením svadeb. Tady třeba vidíme už Lukášovou svatební fotku v takový té typické situaci, jak všichni ty novomanželé chtějí. Máme prskavky potom. Jak tam ty lidi dostaneš, aby začaly ty prskavky jet, až když se pořádně setmí, nebo když se... Jak to děláš na svatbě? Hele, tak tohle je právě úplně největší kumšt, no. Jakože ty vlastně potřebuješ vytipovat ten správný čas, což podle mě není jako když je úplná tma. Potřebuješ tak nějak tu modrou hodinku, což je ideální. A musíš prostě velmi intenzivně křičet na nevěstu, aby si sehnala všechny lidi. A pak ona začne křičet na ty lidi. Tak já začnu křičet na ty lidi taky. A oni to tak nějak dají. Občas se stane, že to někdo odpálí jako brzo. A pak je to hrozný šrumec, protože ty nechceš, aby jim to zhaslo, než v ostatní zapálej. Takže nutíš všechno podpálit jako najednou a pak na ně řveš, ať jdou blíž, ať jdou dál. Hele, ono vlastně na těch fotkách to vypadá, že se to tak jako dělo samovolně, ale ve své podstatě je to úplně totálně organizovaný punk na těch svatbách. A snažíš se tam napálit nějaký momentky. Třeba ta, co tam byla, tak tam jsem na ně křičel, ať tí chytne jako za zadek. To je ona. Nevěstu. Jo, to je ona. To je ona. No, s tímhletím já souhlasím, taky jsem to na pár svatbách zažil a je to vždycky takový to peklo, když se ještě tady v tu pokročilou hodinu do toho přidáváte na alkohol,
tak to je prostě masakr. Lejkocovi a focení tady konkrétního tady toho, tady té fotky na svatbách. No já na to jdu určitě klidněji teda. Takže já nevím, já s tím nějak asi nemám problém jakoby domluvit se půl hodiny předem s tou nevěstou nebo s nějakou organizátorkou a říct jí, ale za půl hoďky na to půjdem, to bude asi dobrý a docela jako na pohodu. Ale je pravda, že tam je potřeba si to zorganizovat, jako ta organizační schopnost tady jako určitě je na místě a zase opět ta komunikace. No, prostě. Co se týče svadeb, je to určitě to téma, který spoustu fotografů řeší, že by to pro ně mohl být vstup do, prostě do komerční fotky, taky k nějakým penězům samozřejmě. Ale zároveň to není vůbec jednoduchý žánr. A většinou lidi říkají, to je strašná zodpovědnost. Jak k tomu přistupujete, k té velké zodpovědnosti? Protože se to nebude opakovat. Jako je to určitě zodpovědnost. Minimálně je fajn fotit na dvě těla, mít tam zálohu na dvě karty, takže to člověku trošku psychicky i pomáhá, že kdyby náhodou něco s jednou kartou, je tady ta druhá a podobně. A je to hlavně asi o zvyku, že když člověk fotí první svatbu, tak to není jako 10. nebo 20. prostě. No, tam padlo to, že všechno jako dvakrát, nebo dvě těla. Já se držím toho, že jako fakt úplně všechno dvakrát. To znamená, že i já dvakrát, mít za sebe jako nějakou náhradu, kdyby mě kleplo nebo cokoliv. Dvě těla, dvě karty do každého těla, dva objektivy na každé tělo, dva batohy, dvě auta, dvoje trenky, dvoje košile, protože už dvakrát se mi stalo, že mě posral pták při skupinové fotce. Takže i dvě košile, prostě všechno dvakrát. Takže jak nemáte dvakrát tohle to, tak nejezdit na svatbu. Všechno podchycený. Vzpomeneš si třeba ještě na svoji jako první svatbu? Ty jsi mě donutil... Přemýšlet? Ty jsi mě donutil vytáhnout ty myšlenky, nebo ty vzpomínky. To bylo hrozný. Jo? Doufám, že se na to nekoukají ty lidi, kterým jsi fotil. Hele, tak každý nějak začínal a já si myslím, že lidi, kteří si berou jakože na focení svatby začínajícího fotografa, tak musí počítat s tím, že se to nemusí povíst, že to nemusí být jako úplně dobrý. A pokud si vezmu jenom začínajícího fotografa, tak je to trošku jakoby jejich risk. Ten fotograf za to úplně nemůže, protože tím, že nemá tu zkušenost, tak na to nemůže být připravený. A to byl trošku jako punk, ale myslím, že jsem to jako nějak zvládl. Ze začátku člověk nemá i tu techniku, právě to všechno dvakrát, že jo? Takže to jako... Tak. To je asi normální, že v začátcích u té první svatby člověk má opravdu jenom ten jeden foťák s jedním objektivem a s jednou kartou a prostě o to větší je to risk, no. Prostě s tím tak nějak se musí asi počítat, no. Dokážete si ještě oba dva vzpomenout, jak vůbec vlastně dlouho děláte tady, když se budeme bavit pořád konkrétně o svatbách? Jak dlouho to děláš, Lenko? Konkrétně svatby, tyjo... Já vlastně moc jako nevím. Že k tomu se člověk jako prorazí, že udělá tu první, pak udělá třeba další rok v návaznosti na ten... Já něco jako třeba postupně, 6-7 no. let, nevím, něco tak. 8, nevím. Já tak 4, no. Jakože 4 roky bych řekl, že se tím zabývám nějak jako... Jasně, víc. Na nějaký trochu úrovni. Protože předtím to bylo tak, že jako si fotíš to svoje a občas tě někdo osloví, jak jsi říkal, uděláš jednu svatbu za ten rok a příští rok dvě svatby, jako úplně omylem v podstatě. Já zase asi budu mít trošku, jo, tohle je super teda. To je vlastně Lukášova tvorba. Lukášova, no. My tady máme hromadu složek, takže já tu budu tak tam různě se snažím se to tam pinkat, jak oba dva mluví, ale tady to je Lukášova tvorba, tak tady je to jasný, prostě sekvenční snímání a doufám, že to dobře dopadne. Jo, přesně. Parádní. Spousta lidí ale i řeší to, jak si dělat a v rámci tohoto Fotoškoda Festu jsme tady měli i takové jako povídání, jak se jako dělat reklamu, jak se vlastně dostat do svatebního biznesu jako fotograf dneska, když je prostě tolik lidí, kteří zrovna mířejí na tu svatbu, cílej, dělají si placenou reklamu, jo? Co třeba člověk, který začíná, se s tím nemůže úplně jako poprat. Co byste doporučili, jako jak získat první zakázku na svatbu? Placenou reklamu. Jo? Děláš jí? No jasně, no. Jakože myslím si, že u mě to je tak polovina těch svadeb je prostě přes reklamu a druhá polovina je přes doporučení. Mm-hmm. A myslím si osobně, že to trvá tak nějak jako těch 10 let, než můžeš tu reklamu vypnout, aby jsi měl těch lidí jakoby dostatek, aby ti fungovalo jenom to doporučení. No, že už potom tě doporučuje tolik lidí, že si tu svatební sezonu jako doplníš. A asi tomu samozřejmě předcházelo to,
že jsi byl nějak aktivní na sociálních sítích, kde se ty lidi vyskytují, samozřejmě tvoji klienti. A co třeba web? Jak bylo náročné si postavit web, portfolio, udělat celý to SEO, hrůzy, co? Protože tenhle fotograf na úrovni, měli jsme tady spoustu fotografů, kteří třeba tohle vůbec neřeší a mají nějaký hotový portfolio, který jako ten web, já jsem to neaktualizoval, mám tolik zakázek, že Lukáš Dvořák třeba říkal, já kdybych teďko dal někam, že jsem v Miláně, tak mi zítra volá hromada agentur a mám zase práci na x měsíců. Jak bylo vůbec náročné si to jako vytvořit tady to, tu svoji prezentaci? Já to rychle odbudu, pro mě moc ne, protože jsem bývalý webař. Aha, krásný. Takže já jsem dělal dřív webovky a pak jsem přešel na focení. Takže v pohodě, docela. Hmm. No a pro mě taky to není moc složitý, protože já možná budu ta výjimka, kdy mě marketing a věci okolo se a webu a tak hrozně baví. Mě to strašně zajímá a mám to ráda, mám i ty sítě ráda, jsem jako takhle hodně aktivní. A u mě teda ještě o to jednodušší, že já to budu mít jinak než Lukáš, tím, že mám ještě nějaký svůj projekt a mám děti, jsem prostě máma na plný úvazek, tak mně stačí těch svadeb opravdu malinko za tu sezónu. Takže já chci za sezónu maximálně 5 svadeb a už i tak jako musím si dávat pozor, co se týče kalendáře, protože už to jinak nedávám, takže pro mě není problém to zaplnit. Ale je pravda, že i ta reklama, jako je to super nástroj, taky s tím pracuju. Lenko, ty máš projekt Miluji focení a už v tom názvu se odráží to, že prostě prvopočátkem všeho je a vlastně možná mě opravte, ale taky jste oba vyrostli na tom, že hlavně milujete jako to focení, foťák, techniku i trochu prostě to sdělení a tak dále. Řekni nám něco o tom projektu. Takže je to projekt, který jsem vytvořila v roce 2018 a vlastně v tuhle chvíli už se kolem něj točí docela velká komunita fotografů, hlavně teda žen, protože možná už, jak jsem tak jako naznačila, tak já k tomu focení mám takový jako laskavý přístup, hlavně i k těm lidem a tak dál. A samozřejmě jde tam o ty emoce, chceme zachytit ty emoce, tohle to je takový častý krédo fotografů, že zachytáváme ty emoce. A rozhodně základem je, že to, co děláme, prostě zbožňujeme, milujeme, no. Takže to byla ta asi úplně hlavní myšlenka. A jo, baví mě to, no. Právě tohle je ta moje taková hlavní práce, proto třeba i nemám tolik prostorů, pak třeba na to focení svadeb. Tam je ještě zajímavý samozřejmě podtext toho, a celý Fotoškoda Fest, je to týdenní akce, máme tady už zaplať pánbu se nám vrátili nějaký jako offline workshopy a tak dále, ale měli jsme tady za celý týden pouze 3 fotografky, měli jsme tady tebe, Alžbětu Jungrovou a měli jsme tady Báru Rajchovou, vynikající sportovní fotografku. Čím to vůbec je, že ty ženský nejsou tolik v té fotografii? No za mě určitě si celkově ty ženy věří mnohem méně než chlapy. Chlapy jsou takový víc jako suverenější, skáčou do věcí po hlavě a moc nekoukají na to, jestli se, já nevím, strapněj nebo cokoliv, že jo. Na to máme talent, no, se strapňovat. Ale tím, že právě já mám kolem sebe ty ženy, ty fotografky, opravdu jsem s nima v dennodenním kontaktu, tak vím, že oni si nevěřejí. Mají hodně velký problém si říct o peníze, mají jako problém vůbec takhle třeba veřejně mluvit o tom, protože se bojí, že co když je někdo nachytá na nějaký věci, že něco nevědí třeba z té techniky. Takže já si myslím, že to je určitě tohleto. No. Přitom těch žen, které jsou skvělí jako fotografky, těch je prostě milion. Ale asi tam chybí nějaká taková ta velká odvaha, takový to nebát se a skočit do věcí po hlavě. Jak se na to koukáš, ženský ve fotografii, když se zrovna nefotíš? Já myslím, že Lenka to řekla jako docela přesně. Jako ženy nejsou asi úplně tolik jako technický, jak my, takže se nezajímají ani tolik jako třeba o ty technologie, i co se týče třeba těch marketingových věcí a tak. A vlastně ani tolik jako nesledujou to dění kolem toho, kolem té fotografie jako kolem obecně. Kolem té komunity, kolem toho. Tak, takže potom vlastně jako nemají tendenci se tolik jako zviditelňovat třeba, nebo se všude nacpat, jak my. Je to, ono to je takový i výjití z komfortní zóny, že jo, to když třeba by měli někde lektorovat nebo něco takového, je to jako náročný, je to nějaký závazek, no, takže je potřeba se hecnout a říct si, to zvládnu, no. Jak to mám ještě možná takové jako myšlenku, já se vlastně u ženských jako fotografek hodně setkávám často s tím, mně to stačí. Jo. Jak jsi říkala, mně stačí těch 5 svadeb, mně stačí tohle, mně stačí tohle. A to my chlapi jsme takový, že nám to jako nestačí. Nám nestačí 5 svadeb, nebo 30 svadeb. A potřebujeme furt víc prostě a furt někde bejt a furt někde se vtírat. Jako, no. Jo.
mluvíme teda samozřejmě hodně obecně, že jako my ženy a my muži, jasně, takže jasně, jasně. Nedá se to určitě, ale... Jo, je to tak. Hodně ožehavé téma, ale už jste na něj narazili, bojí si říct o peníze. Hmm. Vůbec ta problematika toho nacenění té fotky a kdo si jak váží svoji tvorby a dej nám to zadarmo, my ti uděláme reklamu, tu fotku, ne, teď jako ty budeš slavný. To je úplně hrozná věc, ale nicméně řekni nám na to, Lenko, svůj názor. No, já jsem teď pořádala jednu akci živou tady v Praze, kde jsme měli setkání a já pozvala jsem tam jednu z přednášejících žen, jmenuje se Monika Simonová, jestli ji znáte, a ona založila kanál Nešlo by to levněji, kde přesně o tomhle tématu se mluví. A jo, to je velký téma, no, prostě nevím, jestli to je i jako jinde než v Čechách, ale v Čechách jako to, že když fotí každý druhý, jak když tě to baví, nemusíš si za to říkat tolik peněz, určitě to je jako hodně běžný, no, takže je fajn podle mě, když se šíří takový to povědomí o tom, že to, že mě to baví, neznamená, že to není moje práce a že si tím nebudu vydělávat, no, takže je potřeba si o tom mluvit. Že ono jako u toho je obecný problém ten, že jako nejsme zedníci, že když jako děláš zedničinu, tak si můžeš nacenit tu práci na základě toho, za kolik si koupil materiál a pak nějakou svoji třeba hodinovku, za kolik jsi ochotný tu zeď postavit. Když to my to, co děláme, je hodně jako umění, ne vždycky, ale hodně to umění, u každého je to jiný, ta kvalita těch fotek, není asi úplně jednoduchý to naceňovat a mně dává třeba smysl naceňovat to podle nějaký svý hodiny jako práce třeba. A to si třeba málo kdo umí jako spočítat. No, že hodně lidí se furt snaží jako naceňovat si nějakým způsobem cenu za jednu fotku, ale to je hrozně těžký. Jo, že jak chceš ocenit fotku a sám nejseš jako schopný objektivně ohodnotit, jestli je dobrá nebo špatná, nebo jak moc je dobrá, takže jako by měla mít cenu. A v této branži, kdy my se jako žijíme focením a fotíme víceméně jako komerci nebo pro lidi prostě, tak je to furt jako nějaká práce, kterou vykonáváš a míň umění. A dává mi tam nejvíc smysl si to naceňovat podle nějaký svý hodiny práce. Asi. Tak. Myslíš, jo? Hodinovka? Jo, určitě. Tak hlavně to, co říkáš, tak přesně podle mě to platí v podnikání obecně, že většina lidí si to neumí spočítat. Že do toho spadá, do té hodinovky, spoustu jiných věcí než to, že a tak, jak to vidí like a třeba často i ten klient nebo ten, no prostě ten like, který když si řeknu plácnu 3000 tady za půl hodiny focení, tak si říkají, bože můj, jsi se jako zbláznila, že jo, protože 30 minut a tolik peněz, ale oni neví za prvý třeba kolik celkovýho času tím strávím a kolik jsem investovala do toho, že dneska stojím tady s touhle technikou samozřejmě. Takže je to těžký, no. Během posledního festu jsme tady měli dva fotografy, svatební fotografy. Měli jsme tady Vojtu Hurycha a Honzu Martince, to bylo velmi zajímavé povídání. A oni jsou takový, i jako vystupují trochu jinak, určitě se na ten stream podívejte, o svatební fotce to jako. A tam jsme do hloubky té cenotvorby vlastně šli úplně. Prostě až si myslím, že spoustu lidí jako bylo překvapených, jak se to vlastně dá stavět a jak moc si vážit týhletý jako svojí tvorby a tohle. Protože konec konců setkali jste se třeba i s negativní stránkou na svatbách a to je si myslím to, že ty lidi jako pokud jste se předem nemluvili, oni vám pak za 14 dní posvat, nebo až jim bude vzát ty fotky. My bychom chtěli všechny fotky, které jste nám nafotil a tady ty věci, nebo prostě, dejme tomu, použijou ty fotografie na něco, čemu jste jim nedali svolení. Máte třeba nějaký smlouvy? Určitě, já teda jo. A myslím si, že tohle platí teda obecně i nejenom čistě v té svatbě, ale prostě u rodin, u těhotných, u newbornu, u čehokoliv. A jo, myslím si, že když to podnikání už je v nějaký této pokročilejší fázi, tak rozhodně ta smlouva je fajn. A člověk tím předchází nějakým problémům, protože občas se to stane, no. Pojď tam hodit nějaký jako klidně příklad. Negativní příklad. Negativní příklad. Tak je, nevím, jestli mě teď něco jako takhle úplně napadne, ale takový to právě dej nám neupravený fotky, jo. To je jako hodně častý a dřív jsem to třeba dělala, ale prostě si člověk zažije, že oni to pak někde zveřejňují, ty nechceš, aby tohle tě prezentovalo, jo, takže takovýhle věci člověk pak si postupně přijde na to, co chce a nechce prostě v tom svém biznesu, no. Ale já si myslím, že tady čím konkrétnější je tvoje portfolio a čím konkrétně máš na tom webu napsaný,
co jim dodáš a co jim teda jako v žádném případě nedodáš, tak pak podle toho se odráží to, jestli to chcou nebo nechcou. Já musím říct, že za poslední ty třeba 4 roky, tak se mi tohle to fakt neděje, že jako po mě nikdo nic takového nechce. Možná je to i tím, že to mám fakt velkým napsaný, že nedávám ravy, nebo nedávám všechny fotky. A asi to ani jako neočekávají. Ono, když jako překleneš určitou i tu cenovou relaci, za kterou jakoby fotíš, tak se ti ozývají lidi, kteří přesně tuhle tvorbu chcou, jsou ochotní za to zaplatit přesně tuhle cenu a nepotřebují dál řešit nějaký blbosti, jako jestli náhodou tam nevyšla ještě nějaká fotka navíc, nebo jestli náhodou jim nedám všechny fotky, nebo jestli by to nešlo obarvit jinak a podobné věci. To se taky děje. No. Tak v mých začátcích se to jako stát třeba mohlo, že? A nešlo by to obarvit jinak, protože ta bunda měla trochu jiný odstín a podobně. Tak jako dřív se to stávalo, ale teďka ne. No, já jsem vlastně jako právě se na to ptám, protože já třeba to jsem udělal docela dost svadeb. Máte teda, ty jsi říkala 5, kolik jich třeba jako si myslíš, že bys dal za rok, když bychom jako neměli brát, kolik jsi jich měl, ale... Slyšel jsem, jako, že někdo dá i 50. Jako. No, já se teďka pohybuju poslední 2 roky na 35 za ten rok a to mi přijde dost jako... Už dost. Jako, že stačí. Jsem řekl, že to stačí. Se nikdo nerozve. Jak se vám vůbec třeba líbí při tady tom svatebním focení, abych se na to úplně nezasek, ale nezaseknu. Jak se vám třeba líbí ten systém, bych řekl možná až jako ten český systém těch svateb. Tady jsme se o tom už během toho festu několikrát bavili, že je takový to nalajnovaný. Hele, je tam teďko ten organizátor, organizátorka, to je jedno, a teďko je tam prostě, já chápu, že oběd třeba, nebo ten obřad, dejme to, musí být nastavený, a jsou prostě ty hodiny přesně všechno stanovený, a pak je to vlastně všechno úplně jinak. Jak se na to díváte tady na ten systém? Systém, nesystém, jo. No. Já mně přijde, že už je to takový jako standard, že napíšeš si to... Je to dobře? To asi jedno, ale paradoxně já třeba jsem fotil i nějaký svatby jakože cizincům, a tam ten systém, nesystém byl úplně stejný. Jo. Jakože všichni si tak nějak černý na bílém napíšou ty časy a ten harmonogram, kdyby jako co mělo být, ale všichni to berou jenom jako orientačně. Takže když se to pak o 4 hodiny posune, nebo se něco úplně totálně přehodí nebo vyhodí, tak je to pak jako jedno a nikoho to vyloženě jako netrápí. Když se teda na punk. Co ty, Lenko, co si o tom myslíš? Já jsem s tím docela v pohodě. Já jako, co se týče zrovna tohodle, tak naopak, když je to nějakým způsobem organizovaný, tak jsem ráda, že aspoň vím, co tak nějak jako čekat. A horší je, když, i když teď už se mi to taky nestává, jak je to bylo spíš v těch začátcích, když ta svatba byla opravdu hodně na punk a nikdo to tam neorganizoval, takže se vlastně určitý věci vůbec nedělaly, chaosy a tohleto, tak to spíš s tím mám větší problém, než když je to zorganizovaný nějak až moc do detailu. Je fakt, že aspoň nějaký ten hrubý jako harmonogram je fajn, no, že se pak neděje totální chaos. A oba to tam, nebo většinou to tam na svatbách bývá, máme tam tu hodinu na toho fotografa. Jak potom stylizujete ten pár a vybíráte lokace radši vy, nebo oni mají vybraný předem, nebo se někde najde průsečík? No já si většinou o tom, buď to si o tom povídáme už předem, když třeba i znám tu lokalitu, nebo mám šanci si tam zajet nebo něco. Samozřejmě je to lepší mít takhle pod kontrolou. A nebo to je nějaká vzájemná domluva. Oni často ti novomanželé jako vědí, kde třeba tam je něco hezkýho, poblíž nějaký rybník, co si. Nebo i já si to tam, když mám čas v obědu a tak, takže je to nějaká vzájemná komunikace. Chytneš se třeba u toho, že by si jako hodně je stylizovala, nebo zase naladíš takovou tu vlnu, jak jsi říkala na začátku, dáme to na pohodu? Já se furt snažím tu pohodu, ale je to pár od páru, protože on jako ne každý je přirozeně uvolněný, že prostě jsou lidi, kteří jsou strnulí a nejsou úplně fotogenický a tam je s nima potřeba hodně pracovat a opravdu jim říkám hodně do detailu, protože jim to zase dodává pocit takový té jistoty. Když jim přesně řeknu, chytni ho za tváře, přitáhni si ho, natočte se mi takhle, tak u někoho to prostě tohle funguje mnohem líp, než kdybych čekala, že něco předvedou sami, prostě ne, vždycky to jde. Jako. Ale když vidím, že to samo jde a že jsou skvělí, tak jako nechám. Co si myslíš o té hodinovce v harmonogramu, ty Lukáši? Jo, no tak jako tu hodinu většinou se tam vymezuje na to každej. Mně na to asi jako stačí méně času, vždycky najít nějaké místo, které je 10 minut daleko, takže jak předtím.
A mě v podstatě jako stačí nějakých 15 minut na to, aby jsme nafotili to, co potřebujeme, a radši si je vezmu pak znova na 15 minut ještě večer. Že? Když se blíží prostě to nejlepší, no, jasně, to nejlepší světlo. Jakože většina lidí si stanovuje to focení tak nějak jako potom v obědě, kdy to světlo je jakoby nejblbější. Ano. Ale berem to tak nějak jako takovou tu jistotu, kdyby třeba večer pršelo. Že? Takže si to prostě nafotíme 15 minutek. To má podobně. Tady v té fotografii, když jsou tam teda lidi a pak třeba mimo tady ty hodiny nepočítám, nebudu asi se vůbec bavit o skupinovkách na svatbách, anebo jo. Jak máte rádi skupinovky, to fotografové jako moc? Hele, jako měl jsem období, kdy mě jako hrozně rozčilovaly ty skupinovky. Úplně jsem si říkal, hele, já teďka řeknu a napíšu prostě, že je nebudu fotit. A nevím, jestli mi to někdo toleroval vůbec, jako myslím si, že ne. Ale třeba letos, když dávám jakoby fotky do tisku těm novomanželům, tak ty skupinovky tam jsou vždycky v těch printech. A nemyslím si, že pro ně jakoby je důležitý mít jako pro sebe ty skupinovky, i když taky mají tam třeba rodinný příslušníky, který nebyl tady vždycky a tak dále. Ale spíš si myslím, že oni to berou jako fotky, které jsou pro ty hosty. Jo, že i proto je tisknou ve velkém množství a pak je rozdávají těm hostům, co na té svatbě byli. A oni sami pro sebe mají potom ty reportážní fotky z celé té svatby a ty svoje portrétky. A ty skupinovky berou jako něco, co dostanou ty ostatní jako na památku. Ale je to strašný. No, není to zrovna ta část, kterou by měl asi fotograf nejradši. Tam se ani nejde moc jako kreativně vyřádit a je tam spoustu potřeba té organizace. Takže jo, je to tak nic moc. Ne, možná mám k tomu jenom krátkej tip. Mně se vyplatilo poslední dva roky, že říkám těm novomanželům, ať si napíšou jako seznam těch skupinovek, co chcou. To dělám taky, to je dobrý. No. To je super věc, protože dřív zase, když jsem fotil skupinovky a nebylo to úplně jako organizovaný, tak to pak tíhne k tomu, že pak chodí i po jednom ty lidi a já chci ještě s nevěstou a tak. A vlastně to se to natáhne při 100 lidech na sobě, se to natáhne třeba na hodinu a půl a je to fakt voprus a jsou otrávený úplně všichni. Takže seznam, skvělá věc. Seznamy přesně taky vedu a ještě co vedu, tak se snažím předem ty novomanžele jako nasměřovat k tomu, že uděláme jenom ty, takový ty hlavní velký skupiny a ideálně takový ty po dvou, po třech lidech, to nechme někde, až bude pauza po obědě v klídečku. Takže a tohle, jako musím říct, že na to ty lidi slyší, protože taky chtějí brzo na to jídlo, jo, takže většinou řeknou jenom třeba pět velkých skupin, který se odfotí na tom místě a pak ten zbytek dofotíme někde v klidu. Přesně. A je to fajn. S tímhle tím souhlasím, to je přesně o tom, že si je pak řekne se to nevěstě, ona si pak odchytne ženich a tam někde pobíhá, tam ty dva se s nima vyfotí někde mimo. Já tomu říkám, že ty lidi jsou takový ovcoidní, protože nemám vůbec rád takový ten, to přání mi taky přijde, což samozřejmě asi vždycky probíhá, nebo jsem si... Ty gratulace, tak to tam jako šlehnu od začátku, protože víš, že tam půjdou ty nejdůležitější lidi. Všiml jsi, že se jako mračí lidi, když přestaneš ty gratulace fotit. Fakt, jo. Jo. Že se jako očekává, že nafotíš všechny gratulující. Ano. A přitom, když tam je 120 lidí a ty máš odevzdat třeba 300 nebo i klidně 500 fotek z té svatby, tak aby z toho 120 fotek bylo jenom to, jak někdo gratuluje, mi přijde prostě na hlavu. Ano, ano. Takže já teda fotím jenom ty nejdůležitější. Začátek, že jo? Rodiče, prarodiče, svědky, lunací. Nejlepší kamarádka, nevěsty, nazdar. Co už si člověk okoukne, že je vlastně ta holka, která tam s ní byla nejvíc, když se líčila a tak dále. Ale tady si to přesně říkám, teď už to mám hotový, jdu. No, jasně. Prostě. Jo, já teda tam zase mám ráda ty emoce, ty jsou tam teda krásný, když ty první, ta rodina. Takže jako já vlastně tuhle část, já na ní docela jako čekám, číhám a mám ji ráda. Ale je pravda, že taky nefotím všechny, protože když, dobře, tak prvních 20 lidí třeba fotím a pak už vidím, že už jsou to takový ty známý známých, tak tam už moc jako nehrnu. No. A nebo si i vytipneš vlastně, kdo by ti tam tu emoci mohl hodit. Tak, nebo. Většinou už toho člověka, který tam jako zapláče, poznáš v kostele předtím nebo při obřadu, takže si mrkneš, kde je a víš, kdy jako tam máš počkat s tím foťákem na toho jednoho, že se tam rozbrečíš, jo. A jakmile tam někdo brečí, tak jasný cíl, tam jasný jako tam stojím nejčastěji. 104 a 2 jsou takhle ve obliče. No, a to je hezký, že o tom mluvíš, protože se říká, že vlastně čím blíž je tady u té fotografie lidí, těch skupin, který se společně baví, tvoří se tam ty skupinky na těch svatbách, tak čím blíž ti se tam dostaneš, nevím, jak je to s tím momentem, jestli seš viděný nebo nejseš, seš prostě tam lidé, leze někdo s foťákem, už ti všichni znají, ale prostě říká se všeobecně, že opravdu staj s těma 24, 35, 28, takže tam máš se narvat co nejvíc a ono to pak
Je to tak? No, je to tak, no. Platí to? No a protože samozřejmě chceme tam dostat nějakou kreativitu, zkuste dát tip lidem, kteří se opravdu bojí toho nandání prstínku, dejme tomu, ale no, nebudu říkat, ale potom ten první svatební polibek a nebo ten novomanželský, tak jak to tam jako dostat, jak tam dostáváte tu kreativitu? Dejte pár tipů našim divákům. No já jsem v tuhle chvíli teda hodně rychlá a fotím mírně, jako, když to tak řeknu, trošku z dálky a pak se jako velice rychle přibližuju a jdu do úplného detailu. Takže ta série těch fotek je pak docela pestrá, jo? Že tam mám prostě ty celé postavy až do toho detailu. Mm-hmm. A co se týče teda toho polibku, tak tam já vždycky hodím hlášku a ještě jednou si to dáme. Fakt, jo? Já to dělám, no. A oni se tomu vždycky teda zasmějou a vždycky se dávají to po druhý. A nebo to často říkají teda i ti oddávající. Mm-hmm. Tak občas řeknou, jako a pro fotografa ještě jeden polibek. Jo, a jako docela to má úspěch teda. Ty jo, to je dobrý. Jako. Mě takhle říkala jedna babička na svatbě třikrát za sebou. Já jsem měl tichou závěrku a ona si myslela, že jsem to nevyfotil. Aha. On to nevyfotil, dejte si tu pusu znova. Nic. Jo, jo, on to jo. Zase nevyfotil, ještě nevyfotil, ty vado. Ty jo, a možná nám trochu hodím klacky pod nohy, ale třeba tady to jako říkat jim, jako takhle jim to opravdu řídit, nepřipadáte si, že je to přes čáru? Nebo to, že se tam narvete úplně jako do toho polibku? Tak když to jde, tak člověk je nenápadnej, ale tady to prostě chci mít 100%, takže mi to je všechno jedno. Takže se tam pak narvu. Ale já si myslím, takže takový jako ten kněz tam ortodoxní prostě hledí stranou, jo? A to tam jdu šlehnout. Hovory o knězech by byly asi na dlouho. Můžem to tam hned do zápětí dát. Ale já si myslím, že když od začátku tě berou jako součást té svatby, no. Což podle mě nejde jinak, jsi součást svatby. A jako obdivuju takový ty s těma 72 stovkama, co furt jako zvládnou se někde jako schovávat. Pro mě je to tak, že jsem součástí svatby a oni se mnou počítají od samého začátku. A oni chtějí ty fotky, že jo, mít super. Oni chtějí ty fotky, ale zároveň tě berou ještě jako něco jako, jak to říct, jako mentora nebo něco takového. Aha, že jim pomáháš utvořit ten. Přesně, dost často se tě i ptají, hele, jak je to teď? A nebo na který straně mám stát, nebo kde mám mít maminku, kde mám mít nevěstu a tak dále. Takže berou tě i jako takovou nápovědu prostě. Takový organizátor. Takže pak od tebe vlastně, pak ti tolerují, jako dá se říct, cokoliv. No. A ty, když potřebuješ prostě něco jako ulovit, tak si kolikrát musíš jako zařvat a oni to chápou, si myslím. Já se přiznám, že jediný, jak tam já jako jim nic neříkám, vůbec tam do toho neto, ale jsem většinou se zeptám oddávajícího, jestli při novomanželském polibku by mi nemohl ustoupit, protože on tam je prostě ve středu, že jo, ještě v té bráně. Říkám, já chci prostě nějakou kompozici. Ty jo, jak moc třeba koukáte na kompozici? Pořád jsou tady nějaký pravidla, něco, co funguje, nejenom, nemyslím teďko z hlediska fotografie, že se ukotvilo, že zlatý řez a tady ty blbosti, ale myslím z hlediska diváka, že vy jako fotograf dokážete perfektně zmanipulovat lidský mozek, aby se ten člověk, co se kouká na tu fotku, podíval právě sem, tady vidíme děti a já se prostě chci podívat na ně. Jedna část je postproces, k tomu se dostaneme, ale... Já nevím, jestli to dokážu vlastně o tom takhle mluvit, protože často už to dělám automaticky, jo? Že prostě tou praxí se člověk určitý ty fígle naučil a ví, co funguje. A úplně nevím, jestli vlastně to takhle jako dokážu jako popsat. Já tím teda taky jako nepřemýšlím. Podle mě to je něco, co se ti jako zajede, tak nějak zarije se ti to do hlavy, nebo do voka, nebo do čehokoliv a bereš to pak pocitově. U Lenky fotek jsem si třeba všimnul, že jsou hodně jako do teplejch tónů. Neviděl jsem tam snad žádný jako, že vyvážení bílý hodně do studena nebo něco takového. Jak moc vidíte důležitou roli post procesu? Já to miluju. Já to mám fakt ráda a hraju si s tím. Občas až moc a nedávám si za to. Protože pak člověk stráví u té fotky dlouho a to já zase nechci. Ale fakt to mám ráda. No. Takže jako já zasahuju vlastně dost, ale vždycky, aby to nebylo takový jakože mimo realitu. To zase samozřejmě ne. Zasahuješ taky dost? Počkej, hned si to tam pustíme. Jo, nevím. Mně přijde, že jako postupem času čím dál míň. Ale to mám taky čím dál míň, to je pravda. No, že jako ze začátku máš tendenci to jako fakt jako přehánět, vyhrávat si úplně s každou maličkostí.
a postupem času si uvědomíš, že jako děláš to pro ty lidi a pro ně je důležitější, co z toho cítí z té fotky, než to, jak jako vypadá a jestli tam je něco perfektně vyretušovaný, nebo jestli je tam někde nějaký jako super odstín. Takže spíš se zaměřuju na ten jako správný výběr těch fotek, tak aby jim jako lahodili emočně. V čem upravujete? Já jedu Lightroom a Photoshop. Teď už přesně zase, dřív jsem dělala jenom Photoshop a zase přesně postupem času akor u těch svadeb tam jako si s tím teda nehraju tak jako, že bych ujedný fotky trávila nějakou dobu, takže tam chci fakt jako tu rychlost a spíš přesně dobře to vyfotit a dobře to vybrat, to je jako nejpodstatnější. A to už jedu jenom Lightroom většinou, no. Zoner, Lightroom, Photoshop. Zoner, Lightroom, Photoshop. Zoner. Hustý, A tam je to zřejmě na nějakou jako tvorbu jako té knihovny? Jako ne, kartotéka. Ale já, pro mě Zoner úplně jako nejvíc master na selekce. Protože já nemám rád jako žádný automatizovaný procesy, takže třeba fotomechanik vůbec jako není pro mě. Ano. A mám rád jakože co nejrychlejší selekce, potřebuji co nejrychleji přepínat. Ano. Na to Lightroom je prostě ultra pomalej. A Zoner je ultra rychlej. A tím, že fotím jako sekvence a kolikrát si pamatuju, tak vím, kterou fotku si chci najít a potřebuji tam překlikat rychle. Takže v Zoneru můžu jet takhle jako o pětku. Dokážete tam někdy střelit to, že na svatbě dneska už některý ty foťáky to mají hodně vytažený dopředu, nebo se to dá nějakým uživatelským nastavením tam dostat, že byste třeba věděli, zejména třeba při párovém focení, že byste si tu fotku ohodnotili už hned, jak jste ji vyfotil, říkneš, tyjo, to je úplně pecka, tohle jsem chtěl, ohodnotím si to, pak se vám to přenáší v exifu do toho počítače. Taky to děláte, ten předvýběr? To já ne. Dělám teda. Já vím, že jako setkal jsem se s tím, že spoustu lidí to dělá, ale mě asi na to nemám ani jako náladu. Radši se budu dívat kolem sebe, co se kde děje a budu mít možnost to jako zachytit, než se tam vrtat jako v tom, abych si vybral zrovna fotku. Ale je to asi daný tím, že fotíme selekce, ne? Ty taky asi, že? Teda selekce. Kontinuální focení. Jo, sériový. Sériový snímání. Jo. Že pak jako nemáš náladu procházet 20 stejných fotek a vybírat na tom malém displeji, která nejlepší. A stejně si ty fotky pak chci v tom programu jako projít ve výsledku jako všechny ještě zase na monitoru. Na monitoru. Taky jsme tady na to měli, ale editace fotek, hodně lidí přešlo na tablety a nevím, editují na neskalibrovaném nějakém notebooku s hroznou obrazovkou. Takže doporučujete externí monitor? No, já jako jsem zkoušela třeba i ten tablet, teda ještě když k tomuhle. A mě to nějak jako nesedlo prostě, jo. Takže fakt jsem to zkoušela docela dlouho. Pak jsem si musela přiznat, že mě to prostě nevyhovuje. A co se týče nějakého zase notebooku, tak tam, jak je ta obrazovka malá a přesně to je často i jako takový nějaký neskalibrovaný, tam mi to teda taky nevyhovuje. Takže já si jedu klasicky pevný počítač, větší monitor a pohoda. Já jako do té doby, co jsem měl jako Samsung a Acer, tak jsem dělal jenom jako na stolním kompu s kalibrovaným monitorem, ale už jsem jako přešel na Apple a tam mi teda jako nedělá problém to editnout třeba na mobilu. A vím, že to jako bude vypadat stejně jako z kompu. Ta retina je asi jako cesta. Je to brutálno. No, to je pravda, že a je to asi pro spoustu lidí, není otázka, jestli ano či ne, ale kdy. Zejména to kompletní workflow asi vyjde na docela dardu, ale když už se člověk posune v té tvorbě, tak je to prostě jenom další položka pracujícího. Nazdar. Stejně jako si koupí zední klopatu a lžíci, tak tohle to. A tady to je Lukášova fotka, ne? A už jsme se o tom bavili. Dvojexpozice a přímo ve foťáku. Ano, prosím. Jo. A hodně lidí se na to ptá. Děláš to často? Myslíš si, že to jde? Tady to funguje krásně. Letos až příliš často možná. Ale to je právě takový to, jak máš, když máš těch svadeb jako hodně, tak už pak máš najetý to, co fotíš. Už to tak nějak jako střílíš od boku, protože víš, co se kdy bude dít. Víš, jak to vyfotit, aby to bylo hezký. A snažíš se najít si jako nějaký svý kreativnější jako snímky. Tak jsem letos začal trošku si tam hrát jako s tou dvojexpozicí přímo jako ve foťáku. A to mě teda jako se jako líbilo, no. Akorát bych to nemusel používat tak často už. Co třeba focení, protože tohle je všechno přesně takový jako spontánní procházka v přírodě s rodinkou, nafotím těhotenský u nich doma, nafotím.
co nějaký trošku profesionálnější focení a třeba takový ty business portréty a takhle. Už jste to někdy zkoušel, jak bys k tomu přistupovala? Jo, já teda zase tíhnu k tomu teďka docela často, když na mě narazí už lidi právě i třeba mám kamarádku, která založila skvělý projekt pro podnikatelky a vlastně tím, že se známe, tak ona mě bere na takový víkendy, kde je třeba 11, 12, 13 žen podnikatelek a já jim dělám brandový focení v rámci toho programu. Mm. A takhle už jsem byla s nima několikrát, nebo zase mám další, prostě v tom podnikatelském sektoru přece jenom se pohybuju, takže hlavně co se týče těch známých, já to nikde totiž neprezentuju. Oni, teď jsem třeba dělala jednu kosmetickou značku, takže nikde to neprezentuju, oni to o mě moc lidi nevědějí, ale dělám to. A musím říct, že mě to hrozně baví, že to je zase něco úplně jiného. A přece jenom těch dětí já už mám nafocených tolik, že už jako jsem zase ráda, když dělám trošku jiný žánr, no. Je to fajn. Vlastně je to i o tom asi, dobře, tak někdo, já nevím, podniká, já nevím, je řezník, někdo tohle to pracuje v kanceláři, ale všichni by asi byli rádi za dobrý portrét. Pracuješ i s tím prostředí, v kterém pracují, vymodeluješ si tu scénu a tam si takhle zasadíš toho člověka? No, co se týče té mojí konkrétní práce, tak já většinou ty zakázky mám v takovém lifestyle duchu. Mm-hmm. Například u té kosmetické značky, oni mi to poslali a chtěli jako takový čistější minimalistický fotky, ale normálně třeba v prostředí, v koupelně a tak dál. Takže furt se držím toho, co mi jde, to, co dělám, to je lifestyle, já moc nepracuju prostě se zábleskama, neumím to, takže to dělám takhle, jak to prostě umím. Co business portréty? To zní tak jako hrozně business portréty. Prostě úplně těžké. Hele, u mě to je tak jako třetina toho focení, který vlastně jako absolvuju, takže vlastně jako docela dost. Protože krom toho segmentu jakoby toho focení pro ty koncový zákazníky, dá se říct, tak hodně jedu i jakoby to produktový focení, business portréty pro firmy prostě. Takže to dělám vlastně jako docela často. Pracuješ tady v tom případě s nějakým svícením? Lenka říkala, že to jede všechno bez světel. Čím dál víc, taky lifestyleově, no. Ono vlastně takový ty klasický business portréty na černým, na bílým pozadí, jak se to dělávalo, víš co, kravaťáci, tak myslím si, že tomu už trošku jako odzvonilo. Že takový to přívětivější, nebo ty přívětivější fotky, jako chce mít asi každý dneska. Takže dá se říct, že vlastně i ty poslední business portréty, co jsem fotil, tak čtyři poslední, tak byly vždycky lifestyleově. To znamená, bylo to v typickém prostředí pro toho člověka, v té jejich firmě, v té jejich společnosti. A bylo to víc jako sranda než upjatý, protože už chcou i lidi jako a žádný svícení, nevidíš v tom nějaký benefit? Hele, při svícení třeba jo, ale ne vyloženě jako zábleskama, tak jak bych si to svítil jako ve studiu. Vezmu si sebou třeba ledky, daylighty, jenom třeba bych si dotvořil tu atmosféru na tom místě, anebo si nějakým způsobem korigoval popředí, pozadí. A co třeba hodně se říká, že každý portrétní fotograf by měl nějakým způsobem využívat odraznou desku. Ať nemusí to být jenom odraz toho světla, ale může to být i rozptýlení toho nějakého zdroje. Využíváte to? Já teda určitě ne. Mně to přijde takový často, že... Těma dvoumetrovýma nějakýma rozptýlkama. Prostě. Já mám pocit, že často teda, a teď nechci nikoho hanit, ale často, když právě člověk jako začíná, tak má tendenci mít maximální výbavou a tyhle všechny věcičky, srandičky. A naopak, jako já jsem asi taky minimalista, jo? Já toho fakt moc nepotřebuju. Mně stačí prostě ten, kolikrát jeden foťák s jedním objektivem, když to nejsou svatby samozřejmě, nebo tak. A jako jedu to prostě docela tak jako s lehkostí, si myslím, no. Když ono je to tím, že ty foťáky dneska mají takový dynamický rozsah, že si z toho prostě vytáhneš, co chceš, jako s prstem v nose a nepotřebuješ si nic zasvěcovat většinou. Já teda odrazky mám čtyři a jsou skvělý, když potřebuješ udělat vítr. Vítr, no, když potřebuješ, aby někomu vlály vlasy, tak na to jsou jako super, no. Tak to je dobrý tip teda, to se jim možná povědět. Ale jako, že bych to sebou vozil, tyjo, tak to vůbec, no. Jsou vály si prostě v ateliéru a teď mě napadne, potřebujeme vítr. Odrazka. Kdysi bylo vlastně pro začínající fotografy takovou cestou, to je asi opravdu kdysi, to já jsem nezažil, ale že vždycky bylo fajn si zkusit být asistentem nějakého fotografa a trošku chytit to třeba jak svítí, jak komponuje a tohle se trošku to myslíte si nebo využíváte asistenty? No, já tím, že kolem sebe mám docela tu velkou komunitu těch fotografek, tak občas to nabídnu, no.
A jako ty ženy potom teda, ty fotografky potom často skočejí, no, protože je pravda, že to je k nezaplacení, no. A máš tam i tendenci třeba, když už ti pomáhá, nevím, jestli je to placený nebo není, ale máš tam trošku tendenci právě jí trochu předat, ty kolegyně? Jo, to určitě. Já to jako beru, že si vzájemně pomáháme, takže já jako jí prakticky jako ráda nazdílím všechno. Já s tímhletím nemám problém, že bych nezdílela svoje zkušenosti nebo mlžila. To jako fakt tohle se jako nebojím. A zase to vnímám tak, že třeba ona mi zase může zachytit buď to záběry někde, kde já v tu chvíli nemůžu být, takže ji tam třeba pošlu, že tady budu teďka u ženicha a ona ať dál fotí třeba tu atmosféru venku. Jo, takže i na svatbě budeš partiáka. Jo. Hlavně na ty svatby, že tam opravdu v tom vidím, že mi jako s něčím takhle pomůžou, nebo když potřebuju vyhazovat ty šaty, tak jako jasně, často si berem kamarádku nebo něco takhle na to novomanželské focení. Ale i tuhle roli třeba ta asistentka může jako zastat a tak. Mně přijde, že tohle se jako potýká s takovýma problémama dnešní doby, že jednak tady furt jako strašně moc lidí hraje na nějaký konkurence. To souhlasím. A každý se pak jako bojí si vzít někoho pod křídla, protože co když si vypěstuju konkurenci. S tím se jako setkám docela často. Jakože my třeba v Jihlavě máme fotografickou školu. A já mám pocit, že jsem snad asi jediný jako fotograf z Jihlavy, kdo si bere jako praktikanty ze školy. Přitom jako mluvit tam o tom, že by si vycvičil konkurenci jako z děcek prostě na střední škole, mi přijde stupidní. To jo, to úplně jo. A přitom jsem se setkal i s tím ne názorem, ale bylo mi tvrzeno, že si je neberou, protože se bojí, že si jako vycvičí konkurenci. Což je jakoby trapný. A pak ta druhá stránka, že když už to někomu nabídneš, že by ti mohli jako asistovat při něčem, tak vlastně třeba ani nedorazí, protože se jim nechce. Že ta dnešní generace je prostě taková líná trošku. Nebo ty mladší generace přijdu se jako líný. Jo. Ale ta, asi se shodneme teda, že vlastně to asistentství na jakýkoliv úrovni je zejména o předání prostě toho mentora a těch, to zase může znít velmi nadnešeně, ale předání vašich zkušeností dál. Takže jste tomu otevřený? Super. Kdybyste někdo opravdu měl zájem o asistenci, tak se tady ozvěte. Ty brdě, začal mi to pípat messenger. Tak to bylo rychlý. Jako fakt? No. Hezky. Píše žena, když se vrátím. Jo, za dlouho. No, to vzdělávání, můžeme se na to podívat dál. Tak Lenko, ty vlastně ten projekt Miluji focení je hodně o předávání těch zkušeností. Jak se na to dneska koukáš, na takovou tu komunitu, která prostě se zúčastňuje tvých kurzů? A... Jo, mě tohle to strašně baví. Já vlastně, mě možná ironicky víc, než abych právě celý den někde sama jako fotila, tak mě tohle předávání baví mnohem víc. Takže i proto asi právě spíš ktíhnu k tomu projektu, než abych třeba právě měla víc svadeb, no, protože mě baví, že můžu napsat blogový článek a tam třeba něco předat, můžu natočit nějaký online video, dělám webináře a tyhle ty věci, takže jako mě to baví hodně a strašně se mi líbí, že si toho ty lidi cenějí. Že jako vědějí, že to není samozřejmost, že to prostě fakt jako upřímně jim řeknu, protože tak, jak ty jsi říkal, lidi se té konkurence jako často bojejí a tím, že já asi to takhle jako úplně nevnímám, tak to je možná ze mě cítit a ty lidi si toho fakt cenějí a mám jako super zpětnou vazbu a to je pro mě to nejvíc. Když mi ty holky napíšou, že strašně upřímně děkujou za to, co dělám. Dáš kurzy? Já dělám kurzy, no. Vlastně i tady ve Fotoškodě, že jo. A jak říká Lenka, je to jako fajn, je to příjemný jako něco předávat někomu dalšímu. A je hrozně fajn, když ty lidi si toho jako vážej. A třeba ti i pak řeknou, dík, bylo to super. To je hrozně pěkný, fakt. Už to tady Lenko nakousla a to je video. Setkal jsem se a setkám se častěji, můj kamarád točí svatební videa, že ho lidi oslovějí, že chtějí po něm fotku i video. A oslovil vás třeba někdy někdo s takovouhle úplně crazy nabídkou, abyste fotili a zároveň točili? Tak to mě teda ne. Ale spíš jako moji známí a kamarádi mají tendenci, třeba že fotografa třeba mají, ale mají tendenci mi říkat, jestli bych já nezvládla to video. Takže, anebo se i často jako nabídnu, protože mě to docela baví. Pak toho občas lituju, protože té práce je
jako s tím hodně, no. Ale že by mě takhle jako klient oslovil, to ne. Takže zkoumáš video, jako. Mm-hmm. Myslíš si, že do budoucna by si třeba jako sfoukla celou svatbu komerčně na té úrovni, jaký děláš focení? Hele, mě by to bavilo, ale já vím, že prostě kapacitně jako vůbec, že to nedám, takže rozhodně tam nesměřuju. Mm-hmm. Vůbec, ježišmarja, to je... Co mi to sem dává, to je hele, jaký video? Hele, video mě přijde jako hrozná škoda, že je takový jako nedoceněný. Přijde, že jako nedocením. A mně přijde, že to čím dál lepší teda, jako co se týče toho videa. Ty brďo, nevím, mohlo by se to jako hejbat rychleji. Já co takhle mám kolem sebe videomakery. Jak to myslíš, jako svatební video je nedocenění, nebo celkově? Na tom svatebním videu mi přijde, že to je nejvíc vidět, jo, protože ten kameraman tam vlastně jakoby přijde se mnou. Jsem tam s ním celý den třeba, že jo. Odkroutí v uvozovkách si tam vlastně jako stejný čas. Ale mám pocit, že jako v té postprodukci ho čeká ještě třikrát víc času, no než jako mě. To jo. Já sám si občas jako něco šmiknu a úplně to nenávidím. Prostě jako stříhat něco je úplně... Bože. A ten kameraman to jako, nebo ten videomaker to musí udělat. Musí to udělat krásně, musí to být skvělý a pak vybrat hudbu a dát tam skvělou hudbu. A color grading. A fakt mi to přijde třikrát náročnější než postprodukce u fotografa. A přitom ty ceny jakoby za svatební video jsou fakt nízký a lidi nejsou moc ochotní si toho kameramana vůbec jako vzít, jo, i za nějakou tu směšnou částku. A znám pár takových, se točí třeba nevím, kolem 30 tisíc. Asi jako mají docela vybukováno, protože mají jako dobrý jméno, ale furt jako víc těch, kteří mají to video prostě za úplně jako směšnou částku a nedokážou naplnit tu sezonu, protože ty lidi to prostě jako... Ale mají už tu kvalitu třeba, samozřejmě. Třeba už mají tu kvalitu, ale nenaplnějí to. Lidi prostě jako nejsou ochotní, nebo asi nechcou, nebo třeba neví, co od toho čekat. Třeba jako blbá osvěta v tomhle ohledu. Mm. Že třeba lidi očekávají, že dostanou to, co v těch 90. Že na kazetě 4 hodiny materiálu a pobreč si 4 hodiny v kuse. A nebo naopak očekávají, že dostanou 4 hodiny a to se dneska jako nedělá. Že? Těžko říct. Jako já jsem viděl, že ten kolega, protože já to taky tak říkám, protože spolu spolupracujeme víc, a on říkal, že má jako dvě verze, může udělat kratší, což je, já nevím, 6-8 minut třeba, a pak i dvojnásobný. Ale tam to teda zahrnuje mnohem víc B-rolu do prostřihů, prostě začal si nahrávat i ten zvuk, schovávání různých externích nahrávačů do kytky, do křovíčka vedle, portování světka, takovýhle úplně portování oddávajícího, jako fakt dobrý. Ale teda přijde mi to, že je to opravdu jako záhul. No. A už mi několikrát říkal, že toho má tolik, že to prostě potřebuje posada, tak ať to začnu dělat. Já říkám, hele, nezlob se, prostě já to jako... Ani... No na to, kolik s tím máš práce, tak je to fakt nedoceněná práce. Jo, jako. Ale jako třeba jsme to zase viděli, zase znova připomenu video s Honzou a s Vojtou, to z toho jarního festu, kde oni říkali, hele, jako, ale dokonce myslím, že to tam řekl Honza. Já si myslím, že jako dneska prostě kvalitní prostě video bude stát Páďo a ten fotograf jako taky Páďo. Takže prostě z toho jako, a nemyslím si, že by si z toho někdo měl jako úplně sednout na zadek, že je to jako úplný nesmysl. Naopak si myslím, že by se ta cena měla zvedat uměrně tomu, já nevím, já se třeba každý rok nezdražuju jako o inflaci ani. Já nevím, jo, když jsem zdražil, nevím prostě. Jo. No. Měl bys jít podle těch svatebních míst? Po covidu zdražovali o 100, o 200%. No. Ty krása. To je masakr. To je další jako obrovská věc, to je pravda, u těch svadeb. A tak tam nemusí nás zabrušovat, ale jako je to teda, když vidím ty sumy, tak je to neskutečný. No. Setkám se s tím, že dneska ty svatby asi jedou mezi 200-400 tisícema bez problémů, ne? No. Letos vlastně jsem asi měl všechny, co byly přes 200. No, jasně, no. Jedna dokonce 800. To už je. A už si z toho dělám jako srandu, že to je svatba na hypotéku prostě. To podle mě jako na to nemůžeš nějak jako vydělat. Pokud jsi jako normálně fungující, pracující jako pár, bez zazobaných rodičů, tak prostě... Ono se to teďka už často posouvá zase ten věk, že dřív byly svatby třeba v 18, tak to je jasný, že ty peníze nemáš, ale pokud se někdo bere v 35, tak si myslím, že už si to třeba chtějí dopřát. Ty krásou, 800. No, tak ale to se může stát. Za místo, jo. Jo, aha. Jenom za místo. Jo, aha. Já myslel tak takhle, jako, že 200-400 většinou slyším, že se pohybují jako celkově. No, no, jo, to jo, to celkově ano. A tohle bylo 800 jenom za místo. Aha. Tak to je to zámek. Nicméně,
jak jsi už říkal na začátku, vy chlapi asi budete víc milovat tu techniku, ale musíme se o ní určitě zmínit. Na co dneska fotíš, Lukáš? Dneska? No, já furt jedu jakoby Canony těla a Sigma objektivy. Sigma. Sigma all the way. Pevný skla nebo zoomy? Pevný skla, jenom pevný skla. Vlastně mám jeden zoom, ale jinak pevný skla. Hmm. Na celkový svatební den si bereš, teda si říkal, dvě těla a pak nějaký set objektivů, tak co tam máš za sestavu? Hele, odjel jsem nejvíc z 24 pade a postupně jak stárnu a jsem pomalej, tak mi začalo 24 být... pade? 24 a 50. Sigma? Jo, aha, sorry, ano. 24 a 50 ano. Na každém foťáku. A postupně jak stárnu jako a nestíhám jako třeba úplně couvat, třeba při nástupu jako k obřadu a tak, tak jsem se přistihl, že mi vyhovuje víc 24 a 85, že ten příchod si beru na 85 a pak mám jako čas si v pohodě sundat ten foťák a vzít si ten druhý a 24 to jako dojet. Mm. Takže tyhle dva mi se dějí úplně jako nejvíc. Mm. Jsem tam fláknu nějakou 14. Na nějaký jako art. Na nějaký art, no. Mm-hmm. Mm. Když tam máš jako zajímavou lokaci nebo prostředí, tak spíš jako na nějaký mega celek prostě. Mm-hmm. Mm. Mm. Ty hned mě napadla taková kompozice, kterou si musím na příští svatbě vyfotit. Lenko, co využíváš ty? No, já co se týče objektivů, tak já z 90% fotím na Sigmu Artovou 35. Mm-hmm. A mám ji fakt ráda, funguje mi to a moc jako ani nemám tendenci tahat jiný objektivy. Mm-hmm. A co se týče těla, tak... teď, aby tam nebyla, ještě fotím teda na 55. Mm-hmm. A ještě mám teda od Sigmy 70 na makro, ale to taky fakt vytáhnu minimálně, jenom když si chci jako někde s něčím pohrát. A co se týče těla, tak já fotím teda na Sony, na bezzrcadlo, uh-huh. full frame a 7.3. Uh-huh. A předtím jsi měla nějakou zrcadlovku? Jo, Canon 6D jsem měla předtím. Uh-huh. Taky full frame. Uh-huh. A jaký byl ten přechod na bezzrcadlo? No... ty Sonky mají jako dost rozšířené možnosti a nastavený široký menu a tak dál. Takže mě to chviličku jako samozřejmě trvalo ten přechod, ale byla jsem nadšená hnedka od prvopočátku, minimálně co se týče toho ostření a těch chytrých věcí, jako je detekce oka, tohleto. Hmm. Takže jako já jsem si to fakt zamilovala a pak už jsem si jenom zkoumala, jaký další možnosti to nabízí a je tam toho fakt docela dost. Takže je tam furt co objevovat a mě to teda jako moc vyhovuje. No. To super. Bezzrcadlovky. Taky mám bezzrcadlovku. A myslím, že lidi si na to ještě jako nezvykli, že fotografové najednou jako fungují jinak, protože u mě tradiční poza při focení je džusík a takhle foťák jako u pasu. No jasně, no. Tak jako chceš něco vyfotit na té svatbě, tak zvedneš ten foťák k pasu a nemusíš si ho dávat na ksicht, protože tak, to je super. Zaostří to vždycky jako skvěle, že jo. Člověk je nenápadnej právě to tichý snímání, že jo, to je super, tak. No. Akorát lidi pak jako koukají a... Jo. Ty, jak jsi to jako vyfotil, ne? Mm-hmm. Jako, ty jsi to ani nedal na obličej, nepotřebuju už. A ten přechod z těch zrcadlovek prostě jako mě třeba trošku občas dělá, taky jedu Canon bez zrcadlovky a trošku občas, když je fakt jako taková ta třetí hodina, slunko nahoře, tak když si to teda dám k oku, tak mě stejně to oslňuje. Možná bych ocenil nějakou takovou jako větší očnici nebo něco takového a stejně mě to jako nějak oslňuje, je to takový... Ten optický hráček v tomhle byl, ale samozřejmě tím nechci popírat absolutní výhody bez zrcadlovek, které mě úplně sundaly a už nikdy bych se nic jiného. Už mně přijde, že jako, když ti jako vadí jakoby ten hledáček v ten moment, tak ho vlastně jako nepoužiješ. No, na to jsem si hrozně jako rychle zvykl. Že? Jo. Teď nepotřebuji použít hledáček, tak co, nemám hledáček, nepotřebuji. Prostě tam máš vlastně dva hledáčky. Že taky se ti vlastně jako, nebo taky se mi stane, že jako nevidím, třeba hodně často fotím v protisvětle a oslňuje tě to, tak ho prostě nepoužívám. A samozřejmě asi ta nesporná výhoda bez zrcadlovek, ač jste sebe profesionálnější, tak vždycky se může stát, že prostě to máte nějak nastavený a přijde úplně rozdílná scéna a vy vidíte tu finální fotku, takže se asi nestane, že by tam byl nějaký, že byste vlastně měli tolik eroru. Nějaký přepal totálně podexponovaný nebo něco. No není tolik odpadu. No. Ještě jsem se nezeptal, a to je zajímavý u některých fotografů sledovat, a konkrétně k těm svatbám, tak s jakým číslem přijdete domů na kartách? Kolik tisíc fotek? No tak asi řekni ty. Ne, jo, pojď, řekni to. No ale 5-6 tisíc nosím teďka. Ze svatby.
Já taky tak 4 až 5 třeba, no. Protože přesně, když je tam to sériový snímání a člověk tam prostě to valí, tak jako jednoduše, no. Je to jako jednoduchý se na to číslo dostat, když prostě valíš sériově, no. A myslím si, že když chceš jako zachytit, nebo když si chceš vybrat z toho momentu, který zachycuješ úplně ten správný frame, tak to prostě jinak nejde. Já jsem třeba začal, všude mám ještě stále mechanickou závěrku, ale samozřejmě na tom obřadu jedu tichou a vím, že když mám před obřadem prostě 5 kilo, tak po obřadě tam bude litr. A dal jsem si letos asi 4x, 5x výzvu, že bych dal celou svatbu pod 1000, nikdy se mi to nepovedlo. Ale jedu 2500 a koukal jsem na... Zajímavý je se občas podívat skrz skutečně ty soubory, pokud se to ještě nevymazali, a vždycky se pohybuju fakt kolem těch 2000, 2200, že se nikdy jako ne, že úplně neulítnu, to je zajímavý. Se jako... Na tom druhém foťáku máš vždycky do 1000. Cože? Na tom druhém foťáku, že máš vždycky do 1000 fotek. Jo? No, já jo teda. No, tak ono většinou na to další sklo je pravda, asi většinou taky jedu 35 a 80. Někdy si trošku říkám, že by bylo dobrý 28 a 24 a už. Tak jsem si to zamiloval, ale jo, asi jo, no. Ty další skla. Zkoušel jsem teď 72 stovku a trošku se shoduju s tím názorem, co jsi říkal, že je to takový ne. Už jí asi někdy na svatbu. Ale já 72 stovku jako beru fakt jenom na sport, když fotím jako výjimečně sport. Jinak mi přijde, že byť je to v objektiv, který potkáváš úplně všude, všude, kde se pohybují fotografové, tak všude tam se pohybuje 72 stovka, minimálně jedna. Ať je to maturitní ples, svatba, ve finále i párový focení třeba, tak vždycky tam potkáš někoho, kdo má 70-200, ale mně to přijde úplně nepoužitelný prostě. Na sport super, krátký, dost často, ale jinak nevím. Mně by to ani nenapadlo teda na tohle chytit. To těžký, velký. Víš, jak RF-ková je ale malá teda. Jo, to jsem zkoušel, no, 2.8 a to byla pohodová. A ta druhá, tak ta je možná tak takováhle, ta štyrková. To je úplně sklenička na vodu. Tam je zajímavý, že jsi mluvila o Lenkovotý 35-1 čtyřkový artový, to je vlastně první artový sklo, který bylo představený, tuším, a to už je teda hodně dlouho. Bude, mně to taky přijde, jakože to je... Jakože úplně, ale je pravda, že když se teda máme o té Sigmě, tak tam to byla ta změna pro hodně fotografů, to byla prostě změna velká a prostě hodně fotografů jí má dodnes. Asi se to perfektně prodává, nevím, ale je to skutečně velký posun té Sigmy a to jí asi úplně nevždy změnilo tu Sigmu. Tak. Jo, to se taky myslím, no. No a co třeba další příslušenství? Všichni máme nějaký foťák, nějaký objektivy, někdo má 24-70, to je jedno, ale co je velmi důležitý pro vás jako portrétní fotografy, když to teda takhle hodně zaškotulkuju? No já určitě teda spoustu paměťových karet, tak to určitě a nějaký náhradní baterky, prostě jako vlastně, jak já jsem říkala, já jsem minimalista, takže já toho nepotřebuju hodně, ale alespoň ty baterky, ty paměťové karty, nějaký jenom ochranný průsvitný filtr, abych si prostě nezničila to sklo. Taky základní vybavení si myslím, no. Dobrý fotobatok, že jo. Je úplně nějaký přísluško, s kterým seš jako srostla, jestli říkáš, tohle vždycky sebou musím mít baťohu? To asi ani ne, asi ne. Asi nemám. Co ty a... Peak design popruh. Jo. Ten je jedinej dostatečně velký, aby obejmul moje tělo. Že to na sobě můžu jako pohodlně mít. Navíc, kdyby člověk třeba zhub, tak se dá utáhnout. No jasně. Se povolit, to mám třeba já. No jasně. No ale tak to je fakt jako jediná věc, asi kterou potřebuji mít. No. Teďka jsem ještě objevil, v Lidlu prodávají takovej svazek takových suchých zipů. Super tip, povídej. To je skvělý, když jako chceš si uklidit bordel. Od různých kabelů a kabely. Jo, to je úplně skvělý. Jo, takhle, no to bych potřebovala. A prodávají to ale fakt v celý ruli takhle. Aha. A normálně si to odtrhneš, a je to takový ten tak to je dobrý. Super to je. Tak to si teda určitě koupím. Dík za tip. Tady to máte. Ne vždycky, a samozřejmě budeme rádi, zajděte si všechno koupit do Fotoškoda, ale i Lidl může mít perfektní fotografickou techniku. Je to tak. No, to jo, já mám asi nejoblíbenější ofukovej balónek. Používáte vůbec tu věc? Kdybys viděl můj foťák, tak pochopíš, že nevím, co to je ofukovej balónek. Já teda jsem na tohle taky hrozná. Nemám to a
A občas, když někdo ten můj objektiv vidí, tak to je strašný. Proto já tam potřebuji mít právě i to ochranný sklo toho objektivu, ten filtr, protože... protektor prostě. No, a musím ho tam mít, protože... A to, což mi připomíná, chtěla jsem si ho tady teďka koupit, protože už mám totálně doškrábanej. No. Takže... Musíš si ho koupit ještě dnes, protože do dnešního večera platí 10% slevy na komplet. To se určitě ještě... Na komplet, všechno příslušenství a tak dále. Dneska ráno jsme tady měli Radka Plíhala, který dělá BVčko a ukazoval tady nějaký filtry, samozřejmě hromadu filtrů a mezi nimi byly právě tady ty protektory, aby si to lidi nepletli s UVčkem a tak dále. A no. No ale já ten ofukuji, abych zase jako úplně nebyl za toho, jo. Tak já už nemám moc krytky před, jako na přední člen. Ne. Ztrácíš. Já no, nebo ztrácím. Jsou různě v kočáru, rozumíš, jasně, tam jasně. Někde dole mezi plínama, tak. Nebo jsou tadyhle, tamhle. A prostě teďko říkám, že mám nějak hodně, tak si nějaký dokoupím, jakože z heců občas. Pak je stejně postrácím a je to teda velký chlív, ten přední člen. Hlavně na to čištění docela pomohly ty workshopy. Mimochodem, protože tady má Lenka nečistotu na snímek. No, vidíš to. V rohu. No. Že jednou to tam vrátím. Na to ne, ne, na to se neupozorňuje. Dobře, pardon. na tu čistotu té techniky mi pomohly hrozně ty workshopy, protože kolikrát tam je někdo, kdo to, fakt jako se mu z toho dělá zle, mám jako špinavý ten foťák. Takže si ho vezme a vyčistí mi ho. Jo, no tak. To se mi stalo už tak třikrát jako na workshopu. Ty, Kenji, ty to máš zasraný. Pardon. Jo. Nevím, můžu říct. Jo, ale máme to jako vytrhnout, to je fajn. To bych taky potřebovala. No a když se vrátím ještě k těm B-designáckým popruhům, tak to bych řekl, že jako je pro mě úplně po přechodu na full frame, to je jako druhá největší věc, co se mi stala ve fotografii. Jakože, že prostě ty kotvičky a nenávidím popruhy, ale zároveň prostě, když takhle taky mám vždycky sebou a jak to rychle odcvaknete, nacvaknete, mám i ten na zápěstí, tak to je úplně věc. A ona ještě super, co zase málo lidí ví, že se prodávají vlastně i ty kotvičky s tím úchytem přímo jako samostatně. Že a dáš si na to ten jakoby reklamní popruh? Můžeš si na to dát jakýkoliv popruh chceš právě. Aha. Já to mám třeba předělaný na těch kožených kšandách na dva foťáky. Aha. A taky mi to visí na Peak Design kotvě a vlastně jako na jedný. Že normálně bych si asi nelajzl to mít pověšený jenom na jednom drátku, bych si tam dal asi nějaký jako jistící kabel, ale na Peak Design nějaký kotvič, tak tam prostě na jedný, ten těžký foťák s objektivem. A zatím, dobrý, kde je nějaký dřevo? Zatím to ještě jako se neutrhlo. Jo, potvrzuju, já na tom nosím 500 od Sigmy vlastně taky sportjáskou ve 4 a mám to na tom středním popruhu, ten velký na mě moc velký, ten nevím, slide. Takže používám ten slide light. Ty kotvičky, jak jsi říkal, tak se to jmenuje Peak Design Unhorlings, něco takového. Yeah. Vím, že taková ta oblíbená sranda, jak někdo má nikoňácký foťák a kanoňácký popruh a takhle, tak jsem to někoho viděl, tak je to... To je provokace. Ne, ne. Co vás jako nejvíc posunulo v této, zase ještě zaškatulku, portrétní lifestyle tvorbě? Kdybyste měli navéct naše diváky, jako zkuste to takhle a úplně... No, je to těžký, jo? Je to těžký. V první řadě vytrvalost, vydržet, vytrvat a jet dál. Furt v praxi, to je asi nejdůležitější, prostě nepřestat fotit. Ale já mám moc ráda i kurzy, takže já sama taky. Já jsem třeba byla právě u Vojty Hurycha. Já ho mám, on je skvělej, on je srdcař. Takže... Doufám, že se Vojta kouká. On se většinou kouká. Jako kouká. Jo. Já víte, jak mu říkám od toho minulého festu? On to asi neví, ale já mu říkám, že je to mušketýr. Mušketýr. On je to prostě mušketýr foto, je to prostě takový galantní týpek, prostě galantní chlapík. Takhle se asi pamatuju takový ty starý mušketýry, ten starý film, a to prostě byly takový, jako mi přišlo takový ty královský, tak přesně takhle na mě působil Vojta. A můžeme Vojtu pozdravit? Jasně. Zdravíme Vojtu. Čau, Vojtu. To jsi dobrý. Nejlepší. Jo, no. Takže mě hrozně sedl právě super. A ten jeho kurz byl teda skvělej. Nevím, jestli ho bude ještě dělat, protože on to má taky Vojto, tak často. Vojto, ozvi se, udělej kurz. Určitě doporučuji. Vojto, udělej kurz a všem doporučuji. Takže to vzdělání si myslíš? Jo. Stejně tak jsem byla třeba u Dalibory, která taky takhle občas pořádá, a Dalibora Bělič a taky prostě tak to boží. Je jako už taková, bych řekl, úroveň jako hodně vysoko. Jo, a ona taky, ona je teda úžasná. Teď jsem byla, tady ta fotka je z Jordánska s Denisem Fuekem, jsme tam byli týden.
To mám teďka čerstvý, takže já to mám ráda. I vůbec kvůli těm kontaktům, že se poznáme. Hmm. Jo, to je možná u mě jako na prvním místě, že jako to mám ráda i kvůli té sociální stránce, protože přece jenom ta fotografická práce, člověk fotí prostě sám ty klienty a sedíme doma u počítače. Je to trošku takový vlastně osamělý, když se to tak veme. Takže proto já mám hrozně ráda jako nakontaktovat se na ty lidi prostě aspoň nějakou takovouhle cestou. Hmm. A samozřejmě i po té fotografické stránce to je jako fajn, že se člověk neustále, i tě to nakopne a máš zase třeba nový nápady do toho focení a tak. Takže doporučuji skutečně dělat to, že se člověk vyskytuje v té komunitě, chodí na ty kurzy, dělá si to vzdělání, stýká se s dalšíma fotografama, občas si vyměníte nějaký názory na své fotky, takovýhle. Přesně. To je úplně největší tip, který bys dal. Já nevím vůbec. Pojď. Teď jsem nad tím přemýšlel celou dobu. Teď mě úplně jako nenapadá nic jako tak závažného. To je milion malých jako drobností, které tě jako pořád posouvají dál a úplně mě nenapadá žádná jako úplně velká věc, kterou jako teďka uděláš a zítra budeš fotograf. No tak určitě, takový návod asi neexistuje. No. A co když je teda, tak to zkusme vzít takhle, protože ty jsi to úplně zazdil tím, že je to pro tebe absolutní samozřejmost, ale pro spoustu lidí strašně se bojej. Jednak teda se bojí toho, co jsi říkala ty Lenko, že ty ženský třeba se bojí, říkají, ta moje tvorba není moc dobrá na to, abych tohle a tohle. A pak se třeba bojí toho si udělat svůj web. Já ho mám nejčastější, já ho mám rozdělaný, víte, on je, no, ale to jako moc klienty nezajímá. Teďka mě ho dělaj. No, tak to, ale prostě, tak jestli tam skutečně si třeba, pro tebe to už asi od začátku byla samozřejmost, ale když třeba udělají dobrý SEO, udělají. Taky mi to trvalo asi 5 let, než jsem ho udělal. Hele, ten web je prostě jako středobod toho online jako marketingu, dá se říct. Když nemáš jako něco, kde těm lidem budeš ukazovat to, čím ty se prezentuješ, nebo to, co ty děláš, tak vlastně jako nebudeš mít nikdy ty správný klienty, který bys jako měl mít. Protože sociální sítě jsou jako hezký, jako nějaká ukázka, ale žádný jako důležitý informace tam nezdělíš. Jako třeba to, že neposkytuješ ravy. To si tam prostě jako nikdo nepřečte. Příspěvku, který je 40 řádků jako pod vrškem. Takže ten web je prostě hrozně, no, je to úplně jako nejdůležitější věc, když se potřebuješ nějakým způsobem propagovat jako fotograf někde online. A všechno ostatní, co děláš, by mělo směřovat jako na ten web, kde ten tvůj potenciální zákazník získá všechny důležité a relevantní informace o tobě, k tomu focení a tak dále. Třeba strašně zanedbávaná položka na webu je často kladený otázky. To je skvělá věc. Mě se lidi přestali ptát na stejné věci, když jsem to tam dal. Tam jim odpovíš a oni si to fakt čtou. A třeba ještě když komunikuji s klientama třeba po mailech, dávám jim jako nějaký info, tak jim tam vždycky připíšu na spodek. Pokud vás zajímají jako nějaké podrobnější věci, mrkněte do často kladených otázek, jestli se na to neptal někdo už před váma. A kolikrát mi na focení řeknou, my jsme se to tam přečetli a fakt to tam je. To je úplně skvělá zpětná vazba. No tak jo, já vám moc děkuju, že jste dorazili. Já doufám, že jsme poprosím ještě produkci, když ona by nás tady, nebo režii, ona by nás tady asi upozornila. Jestli se někdo na něco ptal, ano. Máme tady. Tak ještě, abychom na to nezapomněli. Jaký je váš nejoblíbenější objektiv na svatbu? Ještě to můžete klidně zopakovat. 24 mm Sigma Art. A já Sigma Art 35 mm 1.4. Jaká byla vaše nejlepší svatební lokalita? Tak to... tak to asi nevím. Hele, mě letos... No pak už se člověk na ty místa nějaký vrací, ne? No, ale mě letos hrozně potěšila Telč, historický náměstí v Telči, že jsme se na jedný svatbě jako rozhodli, že kašlem na to, že budeme fotit zase v Zámeckém parku, jak se tam fotí vždycky, a že jdem prostě na náměstí. A ty fotky odsaď jsou úplně jako topový. Jako za mě letos z nich mám jako největší radost, že není to ten západ slunce na louce jako vždycky, ale je to západ slunce v historickém městě a vypadá to prostě hrozně super. Což vás Pražáky asi nějak jako nevzruší, protože vy to tady máte super jako všude, že jo? To sice jo, ale je pravda, že já jsem vlastně nikde tady v centru Prahy nebo takhle jako, tak jsem svatbu nedělal. Já furt vyjíždím někam, jako člověk dneska už vy asi taky neřešíte moc. Kdyby vás někdo oslovil, jako je to prostě jenom v oceně nebo zaplatí cesták, takže kdyby vás někdo oslovil tamhle
někde, já nevím, pohoří Český les úplně někde na západě za Plzní, tak tam hodně pojedete. No, jasně, no. Určitě. A já jsem chtěla spíš k té lokalitě říct, že to ani není jako, že by třeba jedna nějaká mi utkvěla, ale spíš hrozně oceňuju, když ta svatba je udělaná prakticky, že to je třeba na tom jednom místě, že se nepřijíždí do kostela, jo, z domu a pak někam. Takže spíš tohleto, když je to třeba ta jedna lokalita, je to celý prostě už připravený, hezký a, a v klidu a v pohodě. No. Takže pokud se díváte nějaký potenciální klienti tady pro Lukáše a pro Lenku, tak si to udělejte prostě jenom na tom jednom malém statku a hotovo. Ještě tady máme jeden dotaz a jestli máte rádi fotky upravené nebo tak, jak je vyfotíte. Je to takový široký, ale zkusme to nějak ještě. Tak určitě já bych nikdy nedávala neupravený, to už jsem vlastně zmiňovala, ale čím dál víc se snažím o přirozenost a o rychlou úpravu, aby to samozřejmě tu realitu nezměnilo, ale rozhodně upravený. Já mám rád fotky, jakže to bylo ten dotaz ještě? Máte raději fotky upravené nebo tak, jak je vyfotíte? Já mám rád fotky upravené tak, jak je vyfotím. Tak, správně. Takže oboje. Ještě se zkusím mrknout, jestli nás někdo na Facebooku. A rychle, už se nám to tady jeden komentář. Super rozhovor, děkuji. No tak, no tak tím bychom to závěr ukončili. Já vám taky moc děkuji, byl to super rozhovor. Takhle jsme krásně propluli portrétní fotografií, komerční tvorbou, svatbama. Vážení diváci, já vám moc děkuji za pozornost. Děkuji vám za pozornost během všech, vlastně celého týdne Fotoškoda, Fotoškoda Festu, všech streamů. A budeme se na vás těšit opět na jaře. Díky a mějte se. Hezký zbytek večera. Mějte se. Čau, čau.